da mai Tuca, dice și mai Ghilo, perfect Ghilo. Ce de-am rugat, dar nu se cumpără nici pe când am să uită la mine. Și mă tu rog, Jak se těšíš režisére na natáčení filmu? Mám obavu, že to nezvládnu, ale... Hele, jestli nespadneš z toho zábradlí, tak to zvládneš. Spadnu, tady jde nepodkačit. Už se stalo. Mistr rejže. Takže vlastně tam budeme dneska jen já, Víla a ty, ta havěť, co bylo v lese, že jo? Už žádný, žádná zvěřina. Dva režiséři, dva kameramani. Ještě pár herců bych už. No, jenom čarodě teďka. Teď jdeme do spíši čarodě. Říkal, že pojede chronologicky, ale všechno čarodě se bude, teda všechno v lese se bude točit odpoledne. To říkal. Aha, ne, tak všechno s lesem, co je napsaný les. Děká no. Tak tohle je taky les, jo. Jakoby jo, ale je to skříč čarodějnice. Takže, jdeme do toho a já nemusím teda. Kde je stáska? Prčičí. Ale ta čarodějnice, co? Ne, to si ty. Podělaš. Ty. Tak pojďte, filmaři. Tohle je čarodějnice. Jsi zelený a takhle to jenom posuneš doprava a vypínáš si to, takže to jen takhle zaslatne. Teďka, tímhle si se zoomuje, ale je, během záběru nezoomuji, jenom vždycky před záběrem si to připrav, zazoomuj si, jak budeš potřebovat a pak to během záběru už ne. Zrovna to vypadá blbě, když se zmíní to ohnisko během natáčení. To červený, to ti klidně vypnu, aby ti to nemátlo, to je jenom kvůli ostření a... Kamera. Kamera jde. Já ti dám jenom. Tak, ticho. Akce. Gorilla je lepší. Gorilla je lepší sranda. Stop. Jo, vím, jak se jedná. Nešlak. Prostě kocovou modrouško. No. Udo. A odkud to mám točit? Nebo jako chceš, aby tam byly oba dva lidi na tom záběru. A nebo ne, ať je vidět Víla, jak přichází. Přijde a pak ať přijde, jako jo. Ne. Že Lukáš vleze do záběru vlastně. Ať je vidět Víla a Lukáš tam jakoby přijde, jo. Takže kameru hlavně Vílu. Takže to bude jakoby jeden záběr pořád. No, pořád a jeden. Tam tam a ten si tam nějak vleze. Lak si to vleze. Jmeno tři. Tak, no jo, no. Co ten mikrofon dělá? Tady. Potřebujeme gorilu. Tady to. Gorilu nepotřebuje, teďka to musí dělat na jeho obličej. Dobrý. Au! Dobré? Jo, ale já to neberu. Aha. To je za kamera. Kamera jde. Štěžky. Můžeme vyrazit?
Počkej, musím se nastavit. A to je vypadný pečka? Jo, ale já ti přižu. Červenou to znamená. Jo. Je nedávám, když tím maslovám. Jo, a pak vlastně akorát často přejedeme ty nozdy. Ty nozdy tam máme len černou, potom. Můžeme dělat všechno. Víš, že když ty se líbá, máš to skvělé, že se tady podlučení ujám. Máme červenou, pak to je zelená, pak ti to rozmrtáme vodou a magáli vodou nemáme. Těšili se, je půlku, ale to mě těší. Na očití. Tak, a já si ještě nebyl prostě kam dala tu kudyšku, ale skvělý mohli dělat ten drdol. Na konci. Já vím, co se vám stalo. Ještě jsi spravil, když se vysvíši. Říkáš, říkáš kašku, já vím, co se vám stalo. Čarodějnice by tady měli, jo, tady, ty čarodějnice by tady měli někdo vyhubit. Nech se přemnožit. Má, zlatý, tvář, jo. Zase bude míchat lektvár. To furt někdo míchá lektvár. Nemusí podle něj. Já myslím, že nemusí. Když už byla se zlesa, tak nemusí. Takže řekneš jenom, já vím, co se vám stalo. Čarodějnice by tady někdo měl vyhubit, něco přemnožit. Ne, myslím, že se taky. Tak, odejdi. Tak, a počkej, alchymista co, on bude stát? Alchymista bude stát? Když bude mluvit? Jo, tam je mraveniště, to si nemůže stát. Jo, no tak dobře, tak jedem. Akce. Akce. Lago. Akce. Vy přicházíte a říkáte alchymista. Jo, my máme přijít tam? Hm? Myslím, že už jsem štěný. Alchymisto. Já vím, co se vám stalo. Ty čarodějnice tady by měl někdo vyhubit, než se přemnoží. Zvalám a na nozech 5 těch. Kamera. Asi se jí to nelíbí teda očividně, ale... Já jsem zvala před tím. Hele, mě leze po mikrofonu, vidíš. No a ne zvu. Bude tam slyšet dupot mravenčích nožiček. Tak dělejte. Kamera. Počkej, už umí text. Kamera jde. Může se stát, že se vrátí zpět do své podoby, ale síla lektvaru tě přenese daleko odtud do cizí země. Může se také stát, že se změníš zpět ve výlu, ale ztratíš mnoho let svého života. Tak. Takhle. A on byl ještě o ty dva články další. Jako by cesta. Tak to zase takhle chci už nejít. Když ležíš takhle, tady, takhle. No, a měl jsem to o dva články ještě další, tak to fakt není úplně... Já umím ještě jedný. Jako držet to takhle. Já umím vyžádat to. Ne, co dělá? Narovnej si tu! To je filmáč. Ahoj. Jak se cítí hlavní postava před odpoledním natáčením? Já nevím, co děláš. Jako odpočatý kocour. Ahoj režisérko, nechovávej se. Kameru pojď ještě odtud. To právě, že má vypadat jako kdyby... Já chci natočit rozhovor s režisérkou. Tak to asi nepůjde. A až to vlastně UA, tak tam potom bude konec záběru, jo? Tak si to jenom zkusíme, kvůli zvuku i na vztah. Lago! Tak máte přijít opravdu, tady musíte jít vedle sebe. Ne, to je Emma, to je... Gorilo! Gorilo! Hlídej si kočku! Já jsem hlídala, nebo... Gorila se, hlídej si kočku. Takže? Jo, tak pojďte. Proč je to? To je ona? Jasně. Vypadá, jako kdyby někdo postřelil. Ona spí, jeden jsem, spí jeden. Stávej se ho. A no tak se ho.
Jo, dobrý, tak tady skončíme. Gorila. Do konkurence. Dělejte. Gorilo, běž to svým plavovenko. Kamera. Gorilo. Vlastně. Gorila má být blíž u laga. Kamera jede. Gorila. Co budeme dělat? Kousek od těch vidných bílá svačináčka. Třeba má nějaký kat. Aha, to je dobrý nápad. Vílo! Vílo svačinářsko! Tak. Zase jedině za pitrých brambůrek. Já tady mám jednu větu jenom. Ona mu dá brambůrky a text, jaký jsou paprikový super, tam nebude. A Páťa řekne, děkujem, přijďte zas. A Dominika řekne, dobře, jdeme. Vezme děcka a půjdou pryč. Jo, to s těma bramburkami, jaký jsou, tam nebude. Jo, to znamená, Dominičko, ty říkáš, vysvětlete jim to. Je zase. No, ale oni ti řeknou kdy, Ondra ti řekne, kdy to řekneš, jo? Takže ty mnou myslí tam budové práce. Je to tvoje jo. Jo, dáš je Dominice. A teďka bude teda polotovat na to, jak přichází svačinářka a mluví s Emo. Ten polodetail, jo, a napiješ se kafe. Tak co chcete, děti? Střih na ně, jak říkají, zlá čardenice, zaklená, zvládla, blablabla. Na ten, jo, Ema, ale my nevíme, kde je ve srdce. A potom bude celé... A jako akce. Tak, ještě jedno. To musíme za alchemistou do vesnice. Poradím vám. Musíte za alchemistou do vesnice. No jo, ale my nevíme, kde je vesnice. Co tady hulákáš jak na lesy? Pojď sem. Je, zase. Ne, počkej ještě, Domi, ještě počkej chvilku, až Markéta řekne. Tyhle jsou, tahle... Ano. Tahle je z vesnice. Zavede vás tam. Teď. Je, už zase. Jedině za pitlík brambůrek. Jedině za pitlík brambůrek. To není problém. Bílo svačinářko, brambůrky. Děkuji. Tak jdeme. No tak jdeme. Naskoro. Tak. Naskoro. Díky. Přijďte zas. Ne, děkujeme zase. To je mu kafička. Kamera. Kamera jde. Dobrý den, co pro vás můžu udělat? Bílo svačinářko. Buď prosím sami. Takže dneska kafíčko. Oso, kafe. Čko. Jaká hra? Čko. Tak klapka. Pět lomeno kolik? Tři. A pak jednička. Bílo. Bílo. No, to se na hlas. Drž tu klapku a nedělej nesmysl. No, drž tu klapku. Lukáši. Mluč. Jo, a Gorila to tam neviděl. No ty, a řekni to moje ruce. Ještě chci jeden záběr. Který? Natočit takhle, jak můžeš být, jak seš. Takovej hodně velký celek, takhle na ten les. A Dominika poběží tamhle úplně zezadu a bude takhle probíhat lesem a u toho si zpívat. Jo? Abych jednak potřebuju zvuk, pomalu se přiblížující zvuk toho hlasu, jednak a jednak jako vy si tady povídáte a najednou se lá, doskáče a stojí. Akce. Dominička, pojď. Já jsem ještě neměla. Tady někdo jí čipsy. Já už jsem měla podružovat. Tady voní čipsy. Tamhle, hoď. Teď se natáčí přídla.